Čau lidi, my vás vítáme u dalšího videa. Tohle video je společně s... Čau, se mnou. A my vás vítáme, teda, a my jdeme... 52. My už jdeme na... My na už to. Jdeme. Teda, takže ty si tady nastav. Nastavím stream. Máme teda už tady i má... Jo, už vysíláme. Máme tady nastavený... Můžete se nás psát na všechny otázky. Máme tady nastavený telefon a... No prostě, aby jsme vás viděli... No. A to na svém telefonu nevidím, co na tabletu. Jo, to uvidíte za chvíli. To přišlo už na můj telefon, když tak teď teda podíváme. Lidi, doufám, že to jede všechno v poho. Zatím. Mělo by to jet. My vám teda tady pustíme černou obrazovku a pustíme vám... Kámo, opožděný jsme. To není opožděný, takhle má být. My vám teda tady pustíme černou... Ne, vypni to. Jdu vám pustit teda arabiku. Vy si ji tak hrozně moc přejete vždycky, protože vy jste nejlepší. Jo. Vy jste všichni nejlepší. Vám tady to sem pustíme. Jo, pustíme vám arabiku. Tak by to mělo jest. Si sem dám chat? Jo, máš. A ty na ně nemůžeš odpovídat. Nemůžu, no. Nemůžeš. Tak to vypni. Jo, já vím, jak to udělat. Takhle? Tam zatím někdo napíše, protože jsme to teď zapli. Tak to je asi jasný, ale no. To nevadí. Pročistit. Stajit to taky úplně pročistíme. Jo, tak já vám teda pustím tu arabiku. Tak, poslouchejte. Tak všechno by mělo jet. Dobrý. Tak jo. Jedeme. Kámo, nevím, jestli jsi nějak cool, jo, ale... Dobrý. Mělo by to jet. Máme zaplou webku? Já se to pořád ještě nespustil, ale... Fakt? Když stream už jedeme. Stav. Uplynulý čas 3. Přehrávání 1. Tak já vám pustím něco lepšího. Ne, já nechci pustit. Já mám teda pustit. Hele, jede to. Stream by měl jet. Máš to už? Ty jsi to skončil. To není ale ten livestream. Hej, ono to nefunguje prostě. No se to vyplo. Kamu, ono se to vyplo. Kamu, on se vypnul, já jsem. Nevypnul. Daj. Já vím, ale to není tamten. Který teď jede? No.
protože už vás tady je 6. Nebo jak já vidím, tak vás tady je 6. Taky vidím 6. Tak můžete psát do komentářů. Pepa vám tady bude to povídat, že? Jo, budu. Tak jo, tak. Tady sleduju chat. Já bych šel. Počkej, tak si... A jede ten live stream. Jo, jede. Ale on není... Vůn tam dává, tam není slyšet ta hudba. Jo, aha. Teď by tam měla být. Jo, to je tohle. Už to je dobře. Co se ještě málo? Na zájem nehle v tom má. Slyším to jen trošku stále. Že to jsou... Trošku to zasil ještě víc. Víte co? Ta plocha. Haló? Pane a pane, přijme vysílání. Takže. Pište už do komentářů, já vám tady napíšu. Jo. Je dobře, jede. Vidíš to? Co? Vidím všechno, podívám se do popisu. To tady to potřebujeme vymazat, tady taky. Máme si novou. Tam jdeme. Kašlu už. Kamo, jdeme už natáčet. Už natáčíme, ale... Já vím, sice natáčíme, ale... Jo, tady vidíte, že Martík vysílá, tak se na to běžte. Já na to taky jdu. A právě, že chceš si vidět? Ne. Doprkná. No to nedělej, dej tam jen moje jméno, oni to by... No Pepa 152 je v popisku a my jdeme. Teď vám ještě. Jestli ho to trošku na tam ta písnička vůbec nejde slyšet. Pustím vám. Kluci odměnu štěšou stát. Desperado utíká. Desperado, nic neříká a utíká. Kluci odměnu štěšou stát. Desperado, utíká a neví. Desperado, nic neříká a jen utíká. Desperado odkouchl přímo a tak snila verze Hvězdka, který byl jeho pravou rukou a napadlo mě hnedka, že něco na tom smrdí. Kamery to kudí a že to přední a sadě měl tu vidíka, že šerif zaspal jenom proto, že ho sratil. Desperado jen jeho přísí a přesnila verze Hvězdka, který byl jeho pravou rukou a napadlo mě hnedka, že něco na tom smrdí, že někdo mlčo zalove. Všichni teď hledají desperáda domů po krku. Falešná stopa zabrala i prachy na ruku. Ale co když je desperádo třeba nevinej? Co když skorumpovaný úřady nic neví? Zabil šerifa a vykradl banku a teď před zákonem utíká. FBI za ní nabízí pálku, lovci odměnu štěšou stát. Desperado, desperado utíká a neví kam. Desperado, desperado nic neříká a utíká. Desperado, desperado utíká a kdo ví kam. Desperado, desperado nic neříká a jen utíká. A jeho tvář už visí u dveří, za mrtvýho nebo živýho dostaneš celý milion na ruku čistýho, no a za takový prachy je loupcům celkem fuk, že desperado možná je docela hodnej kluk. Šerifa skolili, tak proč se vrtat v detailech, milion není malá suma, na to nemaj dech, je za... Tak jo, tak jdeme. Tak jo, tak já zapínám livestream. Tady odteď sice jsme, bohužel jsme začali trošku díl,
protože tady byly trošku nějaký blbý a my jsme prostě nevěděli, jak to vyřešit, ale teď už teda všechno jede, nebo aspoň podle mě. A no, prostě, znáte to. Pište do komentářů, tady mám spolu kamaráda. Tady, tady jsme oba. No tady oba, čus, Pepo. Čus, čau. Jsme tady oba dva. A my teda jdeme na livestream. Vy určitě neodcházejte. Čau. Čus. Tak jo, a doufám, že nejsou lagy na tom livestream. To proč na mě jsou trochu lagy. Kámo, nevím. Na mobilu nejsou lagy, na tabletu trošilinku. Jo, jsou tam. Jsou lagy. Takže webku vypnem. Webka ne, prostě. Dneska webka odešla. Dneska nebude. Bohužel. Desperáno. Toho si... Panel, prosíme víc. No, takže tady teda vidíte všechno, jak běží livestream. Ano, bohužel to vidíte. Bohužel jsme se trochu zpozdili, takže teď už jdeme na... Jede. Všechno už by mělo jet. Podle mých představ. Kamo, dáme si... Survival. Jo. A já nevím, co bychom se hned tak ze začátku mohli zahrát. Tak Egg Warsy. Egg Warsy, ok. Tam lobíčko. No, jaký jdeme lobby? Kamo, nikdo nic nepíše. Lidi, vážně pište. Ale oni teď ze začátku, on tady asi nikdo... Kamo, lagy. Jo, fakt. Doprň, ale já jsem to nenastavoval. Dave. Pepes. Vše. Pepes? Pojďte na můj stream. Tady, pojďte na můj live. Ne, musím. Kámo, ne, že jsi se to nenačetl na svém telefonu, nebo nikdo nic nepíše. Nikdo nic nepíše, ale ještě se to pořád na to. Načítá se to teď. Doprkna, tady je slabá Wi-Fi na... Víte co, lidi? Já udělám tohle. Naposledy zakrývám. Pustím vám tady toho... Co si vzáme? Co myslím? Letního, ano. Američtí věci zjistili, že každý muž si jednoho dne uvědomí, že je rybář. Pohoda vyšla z mory. Teď jsem rybář, moje jméno znáte z novin. Teď jsem rybář pro všechny pleský hodně. Teď jsem rybář, když se nebavilo hodně, tak věřím, že se přidáš a přední větší svátky. Kome to? Oni nás slyšejí, ne? Jo. No. Lidi, sorry za to, jako že... Za tohle.
Jo, čas. Takže my jdeme teda si zahrát už Eggwarsy, tam, kde je nejvíc lidí a... Předem bychom se teď chtěli umluvit za lagy, podle mě teď ze začátku to bude. Pojďte... Máme livestream. Já jsem trošku lagy, no. Jo? A to jsi se nastavoval předtím v tom videu jak stejně? No jo, ono je to nastavený úplně to samý. Jo, teď? Jo. A ono to... Oni to ani nejsou lagy, dívej. Oni jsou jen trošku záseky těch hráčů. Ale jak ty hraješ? Tak, teď už to bude. Ale jo, teď chvíli budou ještě lagy, protože... Jo, teď jsou lagy hodně. Jo, teď jsou... Naprk na mě se to úplně celý laguje. Tamo, ale na tom vidu, no tady se to laguje. A to jsou teďkon lagy tý hry, jo lidi. Jsou lagy tý hry. To já neobnovím, aby prostě se to tohle nedělo. No. Že mě nálada síly. Ale to jsou ty hry, no. Co? No jsou, no. Ty oni jsou na středu. Kam to není normál. To je tak, to jsou hrozný. A. Je co? Já udělám tohle. Dohrajem tohle tu hru. Tady tu hru normálně na férovku dohrajem. A uděláme novej, úplně celý novej livestream. Sice bude trošku díl, zkusím to celý oddělat. Zkusím jakoby to nastavit, že jo. A tak. Aby už nebyly právě takový lelagy. Jsou lagy? Ani ne. Mám to nechat? Běží to úplně stejně jako. Mám to nechat nebo mám natočit teda novej? Nech to. Ale není, jsou ani lagy. Kdyby tam jen hrál teď ten Jirka Král, ne? Martík. Do Brna to napsal jenom do týmu. Tak já to napíšu znova. Hej lidi, nebo jestli to tady vidíte, ne? Teď vidíte ten chat. Sta webka. Co? Sta webka. No webka je vypla. No. Jestli teď vidíte chat, prosím vás, nepište někomu takhle nasrat. Já vám jenom chci dát vědět, že prostě natáčím, tak... Aspoň se toho važte. Nebo jako nevím, proč byste si o tom měl vážit, ale prostě nepište. Až se na to schválně bude dívat ten, co teď udělal. Nebo teď, ten, co to teď napsal. Red team. Okay. Kano. A teď zase zakrytý. Jupi, konečně zase Minecraft a teď zase zakrytý. No heď. Odepiš mu. Hele, Pepo. Čus Pepo, já tě zdravím na našem livestreamu. Teď... Jo, to je Pepa, nadal. Ne, kecám. Sorry. Ne, no, jenom napiš tohle. No.
Tak. My se teda jdem teda podívat. Já jsem teď měla na plánu úplně něco udělat. Jo, tohle jsem měla na plánu dělat. Kamo, teď někdo jede nějaký kombo. Asi tak. Chraňte si to. Jo, chraňte si svý... víte co? No tady ne. Já. Boje. Boje. Vajíčka. Na. Můj. O, někde. Počkat, hoší. Počkejte chvíli. Kam? Kámo, vy máte fakt ty štěstí, protože se ničejí ty vajíčka. No právě. Máte to Luši, hoši, teď chvíli. Nebude černá obraza. Vypínám zvuk. Ne, ale já musím napsat tomu kamošovi. Já vypnu a teď vypneme obrazovku a za chvilinku, vážně jenom za chvilinku, já napíšu tomu kamošovi, aby se připojil a zrušíme teďkon ten. Jo, takže, no prostě čau. Co? Zatím. Já vám sem pustím zase nějakou tu písničku. Tohle. Mám, no to nejde slyšet. Tohle. Co, ta písnička? Ten je rybář, no. Je pán, to je pora, dělám mekáči, je to pora, jenom utrácím pořád dokola, jedu Facebook, to je pora, taky luxuju, to je pora, dojím krávu, je to pora, a že ta holka byla tvoje, to je
lidi, teď ukončíme livestream. Bude novej. Běžte se dívat na novej livestream. Všichni, co jste tady, běžte se dívat na novej livestream. Za 5 minut začínáme novej livestream. Protože tady jsou technické ještě problémy, takže běžte na novej livestream. Zatím, čau.